Filipa Sasínka už zítra čeká rozběh na 1500 na halovém mistrovství Evropy. Filipe, vy jste byl bohužel jeden z těch, které postihla ta nepříjemná cesta, tak jak jste to snášel? Já si to moc nepřipouštím, prostě se to stalo a je lepší to neřešit, prostě jsme se vyspali a dneska je další den, dneska se proběhneme, rozcvičíme a závodíme úplně čerství. Zdá se, že na té 1500 tam vyčnívá Nord Ingebrigtsen, ale pak by to mohlo být poměrně otevřené. Jaký soupeři pro vás budou asi jako ty největší konkurenti? Tak určitě domácí Martin Lewandowski, ten má skvělý finish, takže bude hodně záležet na tom, jak se ten závod vlastně poběží a ta sezóna je hodně vyrovnaná ode všech, prostě po 3.40 je tu spoustu běžců, takže to bude hodně kvalitní a hodně na čáře, takže uvidíme, jaké běhy dostaneme všichni 1500 a je potřeba se s tím poprát a urvat si něco pro sebe. No. Vy jste byl třetí v Bělehradě, čtvrtý v Glasgow, tak jaká je ta ambice tentokrát? Tak rozhodně bych se chtěl posunovat, ale základ je prostě dobře odběhnout ten rozběh a ve finále je to další závod, ale samozřejmě v finále bych strašně chtěl, nebo proto jsem tady a ve finále prostě bojovat o přední místa. Vy jste ve skvělé formě, zabil jste národní rekord teďkom právě v Toruni, tak je to něco, co vám taky dodalo to potřebné sebevědomí před tím samotným šampionátem? Tak určitě vím, že v těch nohách to je, že se nemusím bát ani rychlého běhu, ani na finish, ale prostě je potřeba si dát pozor, protože v závodě se může stát cokoliv a je potřeba být připraven. Děkujeme a všem hodně štěstí. Díky moc.